Vyučujete na základní škole a často hledáte materiály pro doplnění a zatraktivnění výuky, tak aby se žáci nenudili a zároveň se efektivně učili, co potřebujete? Pak vám dnes nabízíme dva tituly, které jsou metodickými materiály pro učitele a obsahují tipy a kopírovatelné předlohy. První z nich je knížka 55 Spiele mit Chunks, druhou knihou je knížka 66 Sprachspiele für die Schule. Obě knížky jsou určené pro začátečnické úrovně, tedy pro úrovně A1, případně A2, tedy právě pro vás. Kniha Sprachspiele für die Schule je určena především pro upevňování a opakování gramatiky a slovní zásoby. A kniha Spiele mit Chunks je určena pro opakování pevných vazeb, které se žáci na základních úrovních učí spíše automaticky, bez hluboké analýzy a v kontextu. Pokud vás knížky zaujaly, podívejte se na další video, kde vám je představíme blíže. Přeji vám i vašim žákům hodně zábavy ve výuce.